vůbec nevím, co si mám vzít na sebe. Ahojky, pojďte s náma na oslavu a Vůbec nevím, co si mám vzít na sebe. tady už je takový krátký get ready with me, protože více mi sem do tohoto z toho shortu nevešlo. A tady už můžete vidět můj fit check. Tohle Sol de Janeiro voňavkou Sunday Scenerio. Se k tomu outfitu mega hodí. Tady tohle to bylo vlastně to, kam jsme šli a šli jsme na hotpot. Tady vidíte takovou moji krátkou otočku předtím a takhle to vypadalo vevnitř, že to bylo mega krásný a takhle vypadal náš stůl. Ochutnala jsem ten čínský čaj, ale ten mi moc nechutnal, protože byl strašně sladký. A tady byl takový dráček, který se potom, co se tam nalila ta voda, rozpustil. A stala se z něho vlastně polívka, jako byly ty ostatní. Tady byl takový stánek, kde jste si mohli namíchat, co jste chtěli a takhle to vypadalo, když nám přinesli úplně všecko. Bylo nás tam 7 a u toho jsme se dost mačkali a neměli jsme tam skoro žádný místo. A tady jsem ochutnala ještě něco z kyselých švestek a to bylo podstatně lepší než to první. Tady nám ještě přinesli takovou velkou mísu s mořskýma plodama a tady jsme na mače. Ona si dala s tonikem a já jsem si dala mango maču, která vypadala takhle a potom jsem si ji takhle hezky zamíchala. Můžete mi do komentářů napsat, jestli máte rádi maču. Nezapomeňte follow a bye!